Tak jo, vítám vás u dalšího dílu a právě jsem to prošel, tamto osudné místo. A, sakra. A jo, prošel jsem to a nejspíš to bude tou ramkou, protože... Ha, vedla. Protože teďka se mi nezabíjel tam ty schniláky. Jenom jsem to prostě proběhnul, takže snad to bude dobrý. Sníláci, nechte mě. Sakr. Au. Jedna rána a je po mně. Vypadá to, že jsem vážně v háji. Ne. Zabiju vás. Doufám. Jste všichni tuhý. Jeden jedinej. Sakra, budu muset projít osudný místo. No nic, jenom to proběhnu. Makej, káne. Utíkej, dáš to, vyhneš se tady těm debilům, hnusákům, ble. Hoho, sakra, mně se to nepovedlo. Hoho, no nic. Tak, tady to zase jenom projdu. No a tady už to bylo. Tak, o sakra. Fuh, vedle. Au. Tak, teď vás zabiju. Dobrý. Tak, a teď jdu sem. Jestli jste slyšeli takový tut, tak se mi vybil mobil. Uah, sakra. Jsem se vás lek a docela dost. Tak, dál už to nejde. Takže to už je znamení, že tam jsme. Kam teď? Ah, sakra. Tohle bude masakr. Ah. Hoho. Ještě, že mám útok i dozadu. Abych řekl, že máme jí sem ne, takže na druhou stranu. Tam. Doufám, že jdu dobře, ale měl bych. Ach jo, tady ty nesnáším. Jsou nudný, nic neuměj. Tak, už tady žádnej není. Dobrý. A ještě ty. Tak, už žádnej tady není. Tady to si tam posunu, vyskočím tam, jo, aha. Takhle ne. No tak. Dobrý. Tak, jsme tady a tady to bude taky masakr. Protože jich tady je fakt hodně. Hm, tohle bylo zbytečný, ale tak, dobrý, no. Hlavně, že je to zabilo. A ještě ty. Co je tady? Nic, tak jo. To se mě moc nevyplatilo. Mohl jsem to použít tady. To mohl, no. Tak jo. Tady ty jsem dal. Stěží teda, trochu, nevím, uvidím, možná. A kam teď? Tamhle. Tady to bude asi taky masakr, koukám. Hm, jsem myslel, že teda je rozbít jenom palce a ten tady to. A sakra, ale tamhle soška. No, tady ty stejně nedropujou znaky, tak... To tady proskáču. O, do prdele. Au, taková šikaná sraby. Tak. Nějak se mi to... O, zaseklo. Tak, hop. Ne, aha, tak na tohle jsem nejspíš zapomněla. Sakra, proč se chránil tím štítem? Cože, to nejde.
Aha, já už vím, jak tam mám skákat. Teda aspoň doufám. Tak, takhle ne. Že by takhle taky ne. No jak jinak by se tam dalo vyskočit? Takhle? Asi jo. Co je tohle? No. Ježiši Mario. Ha? Tohle je jako co? Čekat. Divný. No nic, asi jenom léčka. Ej. Nedá se ještě nikam jít? Nedá, jenom sem. Dejme tomu, že máme jít tam. Uaha. Tak, vás jsem zabil ještě. Sakra. Tak, jo, dobrý. No, ještě ty, zmetku. A ty. Tak, tamhle to bude masakr dole. Sakra. Rychle musím nabrat, ať můžu udělat aspoň jedno kombo. Tady se už nikam nedají, že by sem. Jsem si jistý, ale asi jo. Jo, dobrý. Aha. Sakra. Ne. Ne, co to dělá? Sakra, si budu muset ten mobil pak vypnout. Už zase tady dělá. Tut. No, jasný. Au. Do prdele. Všechny znaky jsem vyzbíral, teď se jenom dostat na osudné místo. A tohle by bylo asi všechno, takže uvidíme se u dalšího videa.